dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji všichni, dobrý večer. Děkuji všichni. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě. Teď jsem čet, že WhatsApp, pokud byste někdo nevěděli, co to je, je to jeden z těch komunikačních programů, kde si můžete něco jako jsou ty ostatní, posílat zprávy, fotografie, veškeré informace. Údajně je nejoblíbenější na světě, má asi 1,5 miliardy uživatelů. Teď udělal omezení, že se to může sdílet maximálně s 5 lidma, protože už to způsobilo první katastrofy, například v Indii, na Srí Lance. V Indii je údajně dokonce i nějaký útoky krvavý, protože tam někdo sdílel nějakou montáž, kde použil nějaký záběry z filmu a udělal z toho, že jsou to autentické události, až se lidi napadli. V Brazílii to možná ovlivnilo volby a já nevím, kde to způsobilo dokonce znovu objevení nějaký žlutý chřipky, nebo jak se to jmenuje, protože tam bylo plno zpráv o tom, že očkování proti ní vlastně má vedlejší důsledky, které jsou nebezpečnější než ta chřipka, takže ta chřipka se začala objevovat. Ostatně u nás se děje něco podobného, u nás odpůrci očkování, jak jsem se dočet, zvedají černý kašel, záškrt a tyhle ty tradiční choroby u dětí, což je krajně nebezpečný. Takže ta rozvinutá komunikační technologie nás obklopuje a já za jistý vrchol považuji to, co jsem se dozvěděl od jedné naší kolegyně herečky, která se dopoledne pohybovala po svém bytě a slyšela takový divný bzučení, tak si myslela, že soused něco dělá, protože to mělo zvuk jakoby vrtačka, ale takový divný. Já tak poslouchala přes zeď a tam tuď to nešlo, tak hledala, odkud to je. Ona bydlí asi v 5. patře a má tam takovou terasu nebo balkon, tak tam přišla, tam byl dron a filmoval jí. Já jsem se jenom zeptal, jestli na tom dronu byl nápis nějakých novin nebo časopisu nebo značka, která jí filmuje. To zatím ne. Takže myslím si, že perspektivně já zůstanu doma a ještě pod peřinou.